Tady vždycky další prank. Máma šla kouřit, protože my nekouříme v bytě kvůli malýmu. A jdeme udělat rádi prank, takže lidičky, když tady to vyjde, nevím, jestli to vyjde. Co? Ale? Když tady to vyjde, tak uvidíte, bude to pecka. Takže dejte nám koment, like, share, subscribe, sdílejte tady to. A vím, potřebuji ostřihat, ale kouřit. A tady to chceme udělat prank na mámu. Takže Maňu, tak. Křič. A co? No, děláš chlapa? Furt jenom děláš chlapa? Já jsem co? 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 Pán, to no, no, no!